příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A vítám dnes ve vysílání i mého vzácného hosta, který právě přichází, kterým je Martin Venko. Martina znáte už z vysílání. Martine, vítej ve vysílání, ahoj. Ďakujem za pozvání, velmi se těším na dnešné vysílání a pozdravujem všetkých divákov a posluchačov. Prima. Já jenom i pro naše diváky, kteří nás budou sledovat z videozáznamu a samozřejmě i našim posluchačům prozradím, že my dneska vysíláme z Bratislavy. Ano. Máš to tady opravdu velmi pěkné a můžeme i prozradit, že odsud budeme vysílat relativně pravidelně. Takže to je pro naše posluchače a potažmo i pro naše diváky, kteří sledují tento pořad a další pořady na YouTube, tak ho budou sledovat pěkně z videozáznamu, což je taková novinka. Tak přestože my tady tedy jsme v Bratislavě, tak náš telefon s českým telefonním číslem do studia 734 807 379 je funkční, takže v druhé části pořadu se na vás, milí posluchači, budeme těšit tedy prostřednictvím vašich telefonátů a po čas celého našeho pořadu nám můžete posílat tedy i SMSky. No a nemusíte se obávat, je to na české číslo, takže nemáte žádné poplatky k tomu navíc. Tak, Martine, já jsem moc rád, že my jsme se tu dneska sešli a že dnešní vysílání je právě s tebou, protože u vás na Slovensku byly teďkon prezidentské volby, ty rezonovaly politickou scénou i v České republice, my se k tomu dostaneme, ale já bych tě tedy poprosil o takový zhodnocení těch voleb a řekněme o představení alespoň těch finálních kandidátů, aby u nás tedy posluchači, kteří ty volby nesledovali, tak aby měli představu mezi kým a politicky mezi čím se tady vlastně volilo. Tak já bych začal z důvodu o popisom dvoch kandidátov teda. Prvým kandidátom, ktorý sa dostal do toho finále, samozrejme kandidátov na prezidenta bolo viac v prvom kole, ale do druhého kola sa dostali dvaja. Prvý je Korčok, je to, nazýva sa ako občiansky kandidát, aj keď pochádza absolútne z politického prostredia. Je to kandidát opozície, kandidát voličov progresívneho Slovenska, je to kandidát mimovládok a je to kandidát, ktorého držia médiá. Mm-hmm. Takže má za sebou veľmi silné, by som povedal, veľmi, veľmi silne má podporu, tak už by som povedal ťažkú. A proti kandidátom sa mu stal Pellegrini, Peter Pellegrini, ktorý je naopak kandidátom koalície. Je to predseda politickej strany Hlas. Už sa vzdal predsedníctva, lebo tieto voľby vyhral. Mm-hmm. A je to dokonca aj predseda parlamentu. Mm-hmm. Takže stáli proti sebe dvaja veľmi silní kandidáti. Naozaj musím povedať, že aj výsledok nebol jednoznačný. Víťazstvo Petra Pellegriniho nebolo úplne že jednoznačné. Do poslednej chvíle sa počítali hlasy, voľby boli celkom napínavé a posledná, keď sa počítala Bratislava je samozrejme bašta Korčoka. Tu má úplne najsilnejšie zastúpenie, dokonca z krajov snáď takmer jediné. Celé Slovensko bolo červené, to bolo ako Peter Pellegrini a Korčok mal, myslím, dva okresy. Aha. Ale aj napriek tomu, tie počty boli tesné, myslím, nejakých 47-53. Takže tieto voľby boli ako aj ťažké. Ťažké z hľadiska predvolebnej kampane,
lebo už sa išlo do živého. Naozaj veľmi, by som povedal, nepríjemná kampaň, až nepekná. A moje hodnotenie je také, že Slovensko si možno aj trošku oddýchlo, keď už teda prezident je zvolený a tieto nepekné kampane skončili a máme taký malinký medzičas, lebo zase začínajú voľby do Europarlamentu, čiže teraz sme si na chvíľku vydýchli a už to pomaličky začína znovu, lebo keďže táto spoločnosť sa dostala do stavu polarizačného. Vyslovene sme tak polarizovaní, proste, keď to zhrniem, polovica je na jednej strane, polovica na druhej a už to ide fakt, až niektoré rodiny sa nebavia, kamaráti sa nebavia, proste taký extrém, nepekný, nie je to doba, ktorú by som nejak veľmi chválil. A teraz ideme do ďalšieho súboja, tak v podstate prvý súboj boli parlamentné voľby, teraz nám to ide všetko pekne po sebe. Teraz boli prezidentské voľby a už začína kampaň na voľby do Europarlamentu. Mm-hmm. Takže široká téma, vedel by som skutočne hovoriť dlho a dlho, sú tam aj také zaujímavé momentky, aj nepekné momentky, aj pekné momenty. Ale v finále je to, že voľby vyhral Peter Pellegrini, ktorý bol už v koncoch úplným zástupcom aj pronárodných síl. Pronárodní voliči sa zmobilizovali a podľa mňa veľmi pomohli k jemu zvoleniu. Pôvodne pronárodným kandidátom v prvom kole bol Harabin, ktorý dosiahol celkom dobrý volebný výsledok, ale keďže sa do druhého kola nedostal, tak bolo veľmi ťažké odhadnúť, na ktorú stranu sa títo pronárodní voliči pridajú. Uh-huh. A podľa čísel je jasné, že sa pridali na stranu Petra Pellegrini. Uh-huh. Peter Pellegrini, s jakým náskokem, nebo s jakým rozdílem on vyhrál? No hovorím, 47-53. Uh-huh. Tak to je možno to je 7%. Pozrel som si aj čísla, rozdiel bol 165 000 voličov. Uh-huh, uh-huh. A jaká byla procentuálne zhruba volební účast? No, volebná účast bola druhá najvyššia v ére Slovenska. Uh-huh. Takže vysoká, prišli voliči, zmobilizovali sa voliči a dokonca v takých tých povolebných debatách Korčok aj spomenul, že podcenil v poslednej fáze mobilizáciu voličov. Uh-huh. Proste prišlo ich veľa a pomohli zrovna Pellegrinimu. Uh-huh. Tam už bolo buď alebo, naozaj spoločnosť je polarizovaná a tam už nebolo veľmi ako rozmýšľať, hej? Že predsa ten Korčok sa trošku priklonil na takú tú stranu, nazvali ho médiá, aj ľudia, aj opozícia, aj proste protikandidát, ho začlenil ako kandidáta vojny. Veľmi sa na to hnevá, mm-hmm. ale sám si za to môže. Áno, on proste mal v minulosti vyjadrenia, ktoré jednoznačne schvaľovali rôzne intervencie v Gaze. Proste schválil to, intervencia v bývalej Jugoslávii, schválil to. A teraz už dosť rezonuje v spoločnosti otázka vyslania slovenských vojakov na Ukrajinu. Nepoprel to. Takže tí ľudia, ten národ je organizmus, ktorý to vycítil a dal ten hlas tomu Pellegrinimu. Uh-huh. Ja když sleduju ty, řekněme, průzkumy veřejného mínění, ať je to v Německu, ať je to v České republice, ať je to i na Slovensku, tak všichni hovoří jasně. Drtivá většina občanů zmíněných zemí zastává ten názor, že by mělo dojít vlastně k diplomatickému a co nejrychlejšímu ukončení
tedy toho konfliktu na Ukrajině, protože samozřejmě lidé to pociťují i na svých peněženkách zejména, co si budeme povídat, ale spousta lidí má i strach z té další eskalace toho konfliktu. Tady možná bude pro spoustu našich diváků, posluchačů takovým překvapením, že mezi německým obyvatelstvem v německé společnosti tak panuje přímo panická hrůza z atomového konfliktu. A to myslím zcela vážně. Němci jsou úplně jako společnost, jako obyčejní lidé a nezáleží na tom, jestli jsou teď politicky na té nebo té straně, ale bojí se, že se ten konflikt prostě zvrhne v atomový konflikt. Co tomu pomáhá? Samozřejmě to takzvané váleční zpravodajství, ať už ve veřejnoprávních médiích nebo mainstreamu, napomáhá tomu samozřejmě německá vládní koalice, což jsou Zelení, FDP a sociální demokrati, kteří se hádají o to, jestli poslat rakety Taurus Ukrajině nebo neposlat, do čehož jim ale Scholz, kancléř háže teda, tady řeknu chvála Bohu, vidle. Nicméně já se tě chci zeptat, jestli tohleto téma právě nějak výrazně zasáhlo do toho rozhodnutí Slováků volit Pellegriniho. Tak jednoznačně, my jsme ještě bližší k tomu konfliktu jako vy Češi. Nás se to týká aj geograficky bližšie. A problém je v tom, že my tu máme dvě letiska. Na ty letiska jsme, tak povediac, odovzdali Američanom. A teraz každý trochu rozmýšľajúci človek musí si uvedomiť, že ako náhle z tých letísk začnú lietať lietadlá smerom na Ukrajinu, tak tie letiská sa stavujú ako prvé sa stanú legitímnym cieľom. A Slovensko je malé. Teraz si predstavte, že odtiaľ vyletí nejaká stíhačka. Rusi jednoznačne deklarovali, že každá stíhačka je nosič jadrových zbraní, a oni nemajú čas, ani priestor, ani možnosti zistiť, je alebo nie je práve táto stíhačka, ktorá vyletela z slovenského letiska smerom k Ukrajine, respektíve smerom k ruskému zemiu. Oni ju považujú okamžite ako legitímny cieľ. A takáto jedna malá zápalka môže rozšíriť obrovský konflikt. To tu vôbec nie je sranda. Čiže naše dve letiská sú ohniska, to sú malé iskry. Takže ja si myslím, že Slovensko musí viesť veľmi opatrnú, suverénnu politiku a nemiešať sa, jednoznačne sa nemiešať do nejakých hrdinských činov, ktoré by našu malú krajinu ohrozili. Takže ja si myslím jednoznačne aj táto téma vojny na Ukrajine, téma hroziaceho konfliktu, určite rozhodla v tom, že komu ľudia dali vo voľbách prezidentských hlas. Hned po voľbách, vlastne po vyhlášení těch výsledků voleb tady na Slovensku, tak média, teď myslím v České republice, začala vysloveně šílet a vlastně to šílenství nepřestalo do dneška z vítězství Pellegriniho. Korunu takovou pomyslnou tomu zasadil náš pan premiér Petr Fiala s celou jeho vládou, kteří vlastně na jak vládu Fica a tak i na Pellegriniho začali útočit a dokonce není žádným tajemstvím, že Petr Fiala velmi, řekněme, nediplomatickými výroky se od slovenské vlády i distancoval a utnul tam určitý, řekněme, diplomatický vztahy, nebo je teda silně narušil.
Jak tenhle ten postoj politické reprezentace České republiky vnímají Slováci a jak se o tom informuje tady na Slovensku? Tak strana, alebo by som povedal, tá skupina okolo Korčoka nevie prijať prehru. Demaskovali sa absolútne, dokonca vystúpil a s takou pachuťou prehry vyhlásil, že toto vám nezabudne. On ako diplomat si nemyslím, že zrovna toto gesto bolo diplomatické, lebo aj prehrávať treba vedieť. Hej. Sláva víťazom, čest porazeným. Taká síra ide z týchto mainstreamových médií už týždeň, že už je to až nepekné, nechutné. Ja si myslím, že nechať ich treba vysičať, ale vzťahy môžu tieto úzke skupiny ľudí môžu československé vzťahy narúšať ako chcú, ale Češi a Slováci ako ľudia, obyčajní ľudia, vždy budú držať spolu. Takže ja si dokonca myslím, že pokiaľ Fiala bude pokračovať v takejto nepeknej politike, tak sa to v konečnom dôsledku obráti proti nemu a myslím si, aj uvidí to potom neskôr vo volebných preferenciách, volebných výsledkoch. Ľudia nezabúdajú, ľudia nakoniec vždy sa zmobilizujú a ľudia nakoniec urobia tak, ako je správne. Konec koncu my dva sme toho dneska důkazem, takže... Dobře. Přesně, no. Pojďme na další velice závažné politické téma a tím je migrační pakt Evropské unie, který nyní schválil Evropský parlament. Na tvorbě tohoto migračního paktu se podílel a pro toho i velice prosazují ministr vnitra Rakušan v České republice a vlastně Fialovo vláda, tak ho od začátku obhajuje. Já jsem našel včera na německém deníku Die Welt relativně obsáhlý článek, který vlastně popisuje ty zásadní body změn, který tedy díky tohohle tomu migračnímu paktu se dosáhnou v té azylové a migrační politice. Jsou tam ale dva body, které jsou naprosto zásadní, dlouhodobě je státy odmítají a neprošel kvůli nim, jestli si pamatuješ a jestli si posluchači pamatují Dublin 4. Těmi body jsou povinné přerozdělovací kvóty migrantů do zemí, do členských států Evropské unie a plus další novinka k tomu, i když ona to není novinka, ono v tom Dublinu 4 to bylo taky, ale trošičku mírněji, co oni přitvrdili teďkon, tak je tam bod, který říká, že stát, který odmítne migranta přijmout na své území a starat se o něj, tak bude za něj muset platit peníze tomu státu, který si ho vezme. Ale pozor, žádnou jednorázovou částkou, nýbrž každoročně. A tady se tě chci zeptat, jak se k tomu migračnímu paktu staví současná Ficova slovenská vláda, jak se k němu staví tedy i nově zvolený prezident Pellegrini, protože samozřejmě v České republice je ten politický názor vládní konstantní, neustále omílané a tady řeknu rovnou lži ministra Víta Rakušana, který je opakoval mimo jiné i dneska a včera na Twitteru, tak o tom, že žádný kvóty tam nejsou a že jenom strašíme.
Tak se tě chci zeptat na to, jaký náhled na to a jaký postoj k tomu právě zaujímá Slovensko. Protože pokud se nemýlím, tak z Evropského parlamentu půjde ten odsouhlasený tedy návrh do Rady Evropy, do Evropské rady, mě se to občas plete, do Evropské rady složené tedy buď to z ministrů, anebo z premiérů členských zemí, kde musí být potom 100% shoda. A to je ten důvod hlavně, proč já se tě ptám na postoj tedy slovenský vlády. Tak naštěstí Slovensko zaujalo úplně opačný postoj jako Česká republika. Myslím, že dnes som počul vyhlásenie ministra zahraničných vecí Vlánára, že zamietli, že Slovenská republika odmieta tento migračný pakt a presne hovoril o tom, že tam budú akoby pokuty za to, keď nepríjmeme migranta, čiže čo by Slovenská republika musela platiť. Ale dokonca je milo prekvapivé, že proti tomuto migračnému paktu sú nielen vládne strany, ale dokonca aj Saska, SAS, opozičná, a KDH. Aha. Takže na Slovensku si myslím, že celkom držíme dobrý smer, no len ťažko povedať, viete, v tej Európskej únii, oni si tam schvália kadečo kedykoľvek, no ja tajne dúfam a verím, že my, Polsko a Maďarsko, udržíme tento smer. Ja som taky zaslechl, že snad někdo navrhuje v Evropské unii, že by Slováci a Maďaři měli Evropskou unii opustit. Prosím tě, co je na tom pravdy? Ještě to jsem zachytil, to navrhoval nějaký německý europoslanec, to byl návrh německého europoslanca, že Slovensko a Maďarsko by mali být vyloučené z Evropské unie. Ale samozřejmě to berme s rezervou, lebo ako nejaký návrh jedného poslanca je málo. Ale už vôbec, že to rezonuje, že vôbec niekto vypustil takúto myšlienku, je celkom zaujímavé. No, ťažko povedať, ale zatiaľ to vidím ako nereálne, hej, zatiaľ si myslím. Lebo naša vláda, vyslovene vláda, stále drží a stále hovorí na všetkých tlačových konferenciách, že Slovensko je pevne zakotvené v Európskej únii a v euroatlantických štruktúrach. Takže toto by som vôbec nepovažoval za otázku, alebo že je to na stole niekedy dnes. To nie, určite. Dobre. Další věc opět, protože Brusel, samozřejmě nás čekají, ty už to zmínil, volby do Evropského parlamentu. Tyhle volby do Evropského parlamentu budou naprosto zásadní. Já vysvětlím proč. Protože v Německu už týdny probíhá v těch mainstreamových médiích doslova panika, týkající se voleb do Evropského parlamentu, a je to z toho důvodu, že do Evropského parlamentu nejen tedy z Německa, ale i z dalších velkých členských států, například i Francie nebo Itálie, tak se má podle průzkumu dostat docela silná skupina euroskeptiků, která by alespoň podle těch dosavadních průzkumů neměla ten dosavadní směr Evropské unie vysloveně změnit, ale čeho oni se obávají, tak je, že by jim velice zbrzdili ty jejich plány. A my víme, že oni mají naplánovaný Green Deal do roku 2030 a tak dále. Takže tohle z toho oni se obávají. A teďkon jenom, aby posluchači byli v obraze, tak například Evropský parlament se podal žádost na to, aby byly interrupce uznány jako lidské právo. Jo?
Samozřejmě, že se zatím neskrývá nic jiného, než právě odstranění legislativních překážek, aby se mohly v podstatě uznávat i, řekněme, vyvinuté děti, a nebo i, řekněme, částečně už narozené děti, aby se mohly zabíjet a uznávat za potrat. O tuhle legislativu tam jde a toto chtějí uznat jako lidské právo. Psali o tom například naši Piráti. Jaký je tvůj odhad k tomu, za prvé, jaký typy poslanců vyšlou Slováci do Evropského parlamentu a jak celkově celoevropsky si myslíš, že se ty struktury, nebo že se to složení Evropského parlamentu změní? Já bych som začal možno trochu minulosťou. Účasť, minulá účasť vo voľbách do Europarlamentu bola na Slovensku nižšia a myslím si, že bola taká trošku, že ľudia si dostatočne nepozreli, koho volia. A to hralo do karát presne týmto, by som povedal, slniečkárským europoslancom, ktorí sa podarilo do toho Europarlamentu dostať a máme ich tam, myslím, 8 a robia takú šarapatu, že už normálne ja sa teším, kedy im skončí mandát. Dnešný príbeh, akože jeden z mnoha, ale dnešný príbeh, oni sú v Europarlamente za Slovensko. Čiže oni majú aj slovenské zájmy. Nie. Oni stále píšu nejaké rezolúcie proti Slovensku. Stále sa snažia, aby Slovensku boli odopreté peniaze. Stále sa vyhrážajú, že na Slovensku nie je právny štát, nech nedostaneme fondy, plán obnovy. Ja až to normálne, keby som to zobral tak citovo, tak oni sú každý boží deň na hrane vlasti zrady. A to sú naši súčasní europoslanci, Hojsík, Viecík, Polák, to normálne, že ja to ani neviem okomentovať, lebo až tak som nahnevaný. Dobre? A oni chodia s takými hlúposťami. Teraz najnovšie, oni v Europarlamente riešia otázku toho, či majú slovenskí hokejisti, ktorí hrajú v KHL, sa zúčastniť na majstrovstvách sveta v Prahe. Europoslanci, ja normálne rozmýšľam, to nemajú čo iné na robote, to nemajú čo iné pomáhať chrániť Slovensko. Nie, oni teraz potrebujú riešiť to, či slovenskí hokejisti, naši, to sú naši, to, že hrá v KHL, fajn, môže mať niekto voči tomu nejaký akoby názor, ale my, pokiaľ ako Slovensko chceme postaviť silný tím, ktorý ide hájiť naše farby, tak preboha nebudem teraz rozlišovať, že ty si tam a ty si tam, si proste Slovák, si dobrý hráč, si športovec a motanie tejto politiky a týchto politických tém do športu je z môjho pohľadu absolútne nepekné, zlé a vôbec ani by sme sa tým nemali zaoberať v tejto miere. Naši europoslanci, toto je ich hlavná téma. Takže už len nech si ten svoj mandátik dokončia a ja tajne dúfam a prosím všetkých Slovákov, voličov, poslucháčov, aby išli k tým eurovoľbám a dobre odvolili. Podľa srdca a podľa toho, aby to Slovensko išlo vpred a nie, aby mu niekto hádzal klacky pod nohy. Takže verím, že tieto eurovoľby dopadnú dobre, verím. Dokonca, teraz neviem, či si to započul, ale sa robili nejaké prepočty poslancov Európskeho parlamentu, čiastočne sa navýšil počet poslancov Európskeho parlamentu a na Slovensko to dopadlo v dobrom, lebo sa posilovali menšie štáty a budeme mať historicky najvyšší počet europoslancov, myslím 15, čiže ideme voliť 15
Takže môžeme mať tú šancu, že 15 kvalitných ľudí vyšleme do Europarlamentu. Len poprosil by som voliť srdcom, voliť rozumom, určite nie to, čo sme tam teraz mali. No hlavne k tým voľbám ísť, pretože tá účasť, jak si říkal, je mizivá. Bohužel i v České republice, protože spousta lidí vůbec nedohlédne, jak významně ta Unie ovlivňuje naše politiky, ať už je to v České republice nebo na Slovensku. A je potřeba ty volby brát stejně tak vážně do Evropského parlamentu, jako například parlamentní volby v našich zemích. Důležitý fakt, který tady je, tak je Evropská komise. Tu totiž volí nový Evropský parlament. A pokud tam pošleme zase takový lidi jako nebo poslance, jaký tam máme nyní, u nás za Českou republiku, třeba za ANO, úplná katastrofa, Tita Charanzová, bohužel tedy, ale ještě větší katastrofa, díky takovýmto europoslancům byla zvolena eurokomisařkou Věra Jourová. Věra Jourová je jedna z nejnebezpečnějších lidí vůbec v celý Evropský komisi, protože já jenom připomenu, že to byla právě ona, která kryla záda Ursule von der Leyenové v té kauze těch nákupů vakcín přes SMSky, kdy si Leyenová, šéfka Evropské komise, domlouvala kšefty s Bourlou, myslím, že ten je z Pfizeru. Takže tenhle ten skandál samozřejmě má svoji dohru. Mm-hmm. A můžu říct, že pozitivní, protože nyní ta kauza se znovu otevřela a ta Ursula von der Leyen tak je stíhána. Což je teda dobrá zpráva. I když proč, až když jí končí její období, že jo? Ale o tom bychom mohli tady polemizovat, já si myslím, hodiny. Nicméně další věc, která se týká eurokomisařky Jourový, tak vzhledem asi k tomu, že mládí a studia tedy zažila za komunismu, tak tam zjevně pochytila to nejhorší, co mohla, a stala se z ní největší a nejdrsnější cenzorka vůbec v celé Evropské unii, protože to byla právě ona, a není to tak dlouho, která vlastně říkala i do veřejnoprávních českých médií, že je potřeba šlápnout, já to teďko řeknu obrazně, Elonu Muskovi s jeho sítí X, bývalým Twitter, na krk. Dokonce řekla doslovně, že nevylučuje, že tato sociální síť by mohla být na půdě Evropské unie celoplošně zakázána. A ona strašně, řekněme, se jí nelíbilo, že Elon Musk je podporovatelem toho amerického stylu nebo modelu svobody slova. Ona ho označila za absolutistu, protože v Evropské unii prý určitá omezení prostě potřebujeme, to vztáhla na naší historii, která se týkala spíše Němců. Takže potom samozřejmě tam do toho motala popírání holokaustu, že není možný veřejně říkat a teroristy oslavovat není možný veřejně říkat a
další takovýhle věci. Já osobně si myslím, že cenzura toto spíš ještě víc jako podporuje, nebo podporuje ty lidi, kteří takhle smýšlejí. Já si myslím, že to, aby se tohle ve veřejném prostoru neobjevovalo, tak k tomu jsou určitě jiné vhodnější prostředky, než je tvrdá cenzura, ale tím nechci samozřejmě obhajovat, že by tohle to měl někdo říkat, to v žádném případě, ale mně se nelíbí ta cenzura a hlavně to, jakou ona z toho v těch svých vyjádřeních má neuvěřitelnou radost, že může někomu zavřít ústa. Takže, abych to jenom uzavřel, z nového Evropského parlamentu vzejde nová Evropská komise a nová šéfka nebo nový šéf Evropské komise. A pokud se tam dostanou, což by bylo úplně nejlepší, si myslím, v současné politické situaci, opoziční poslanci, tak je tady naděje, že by se mohla celá to směrování celé té Evropské unie opět otočit a nabrat směr k nějakému normálu. Musím tě poupravit na Slovensku koaliční. Jo. My to máme, teraz se nám otočila karta, hej? Po parlamentních volbách jsme trošku lepší na tom, jako vy Češi. My jsme také dva národy, stále superíme, vždy superíme v hokeji, v politike, vo všetkom, ale v dobrom, akože superíme v dobrom. A teraz myslím si, že to Slovensko trošku nabralo taký malinko lepší smer. Ja keď sledujem tam tých vašich, toho Fialu, toho Rakušana, tak to je presne kópia našich politikov spred posledných parlamentných volieb. My sme tam mali takých slabúčkých, oni neboli odborníci, oni boli vyslovene diletanti, oni, hovoríme im, vláda hrôzy, tak tí sú momentálne v opozícii, takže poprosím, nie títo opoziční, nech sa nedostanú do toho Európa, teraz skôr tí vládni. Takže uvidíme, ale hovorím, tieto eurovoľby aj na Slovensku, tak ako si spomínal, budú veľmi dôležité. Veľmi dôležitá bude účasť a veľmi dôležité, aby tí ľudia si nenechali urobiť mienku a myšlienky z mainstreamu, ale aby sami vlastným rozumom rozhodli to správne. Mm-hmm. Teďko přejdeme k dalšímu tématu, které se může Slovensku, zejména Slovensku, do budoucna relativně dobře vyplatit, i když v tom celkovém kontextu je to teda docela dost smutná zpráva. Není žádným tajemstvím, že Německo páchá svoji hospodářskou sebevraždu a stahuje sebou vlastně i celou Evropu. Prostě Německo je ekonomický, nebo byl ekonomický tahoun Evropy a to, co teď provádí, tak má vliv na, i na všechny další členské státy. Ale s čím teď přišla německá spolková vláda? Přišla s tím, my jsme se o tom už bavili v předchozích pořadech, že jaderní elektrárny, které jsou funkční, ale jsou odstavené, tak je teď začaly rozebírat, protože tahle spolková vláda chce ty jaderní elektrárny do konce jejich mandátu mít zlikvidovaný. Původně to bylo tak, že je nechají v záloze, teď je rozebírají Izár 2 v Bavorsku, tam už se od minulého týdne pracuje, tam už se rozřezávají trubky a už se to demontuje, takže to je jedna věc. Druhá věc. Vypíná se 14 uhelných elektráren, které se nahrazují samozřejmě plus i ty i ta zmíněná, tedy jaderná elektrárna, tak se nahrazují větrníky a soláry, ale pozor, protože jsou samozřejmě nedostačující, jejich potřeba 1500, tak k tomu jsou zapotřebí tedy dát do provozu nebo připojit k tomuhle tomu ekonesmyslnému modelu i tři plynové elektrárny. Ale pozor,
Teď přišla úplná pecka od ministerstva hospodářství německého Habecka, který prohlásil, a shodla se na tom opět německá vláda, že tuším do roku 2047, mám takový dojem, že demontují a zlikvidují plynovou síť. To znamená, že trubky, plynovody, všechno z Německa zmizí. Počkej, to v domácnostiach nebudu mať plynové kotle? Ne. S těma plynovými kotlema je to tak, že plynový kotle, Evropská unie tohle chce zavít po celé Evropské unii, proto teď, tuším, že od roku 2027, budou snad povolený, oni to pořád mění, jo? Proto já si nejsem těmi termíny vždycky tak úplně jistý, ale každopádně platí to, že plynový kotle budou povolený zanedlouho už jen ty, které bude moct jednoduše převést na kotle vodíkový. Samozřejmě výroba vodíku a tak dále, to je hudba budoucnosti, tak jako tomu bylo i předtím, tak i teď nepřišla, než něco zničej, rozbijou a rozeberou, tak nemají alternativu, a přesně tak to píšou i média v Německu. Takže toto je plán Německa. Samozřejmě my víme, že na Slovensko vedou plynovody. Myslíš si, že nebo takhle, ne, jestli si myslíš, ale jestli máš nějaké informace o tom, jak řeší budoucí energetiku právě Ficova vláda, protože už nějaký ten den je ve funkci, a jak se staví ke Green Dealu, a jestli je tady, jestli bys tady viděl nějaký potenciál k tomu, že když Němci všecko zničejí a zlikvidujou, že by to do budoucna mohla být, řekněme, taková dobrá příležitost pro Slováky, že až zase ty Němci budou prout a plyn potřebovat, takže by na to mohli, když to řeknu tak srozumitelně, Slováci vydělat? No víš čo, máme tu Jaslovské bohunice, my máme tyto jadrové elektrárne, dokonca myslím, že teraz sme dostávali nový blok. A aj som započul informáciu, že máme veľkú produkciu elektrické, že nadprodukciu dokonca. Máme tu vodnú elektráreň, hej, Gabčíkov, Naď Maroš, takže my sme energeticky relatívne dobre na tom. Trošku som nepochopil, keď bola tá situácia s tou berlínskou burzou, že vlastne my sme si vyrábali elektriku, ktorú okamžite od nás kúpili a my sme si ju naspäť potom kupovali 10-násobne drahšie. To úplne nerozumiem týmto niektorým, ako nie som v tom odborník, ale myslím si, že Slovensko má energie dosť, verím tomu. A ťažko povedať, príde zase nejaké nariadenie Európskej únie a oni sú schopní nám zadusiť, hej? Oni nám, aj ekonomika nám tu trošičku už padá, tam nejaké hliníkárne sme vypli, proste tá snaha, aby tieto menšie európske štáty boli nejak ekonomicky na tom dobré, ja to vidím môjim pohľadom, mojou optikou, že nie je. My máme všetko kupovať, všetko dovážať, my sme tu montovňa, my tu proste, oni nejak sa netešia z toho, keď nám to tu šlape. Do slova a do písmena, ale tak verím, že takto ja som veľmi prísny a pozerám na tú novú vládu, na toho Fica, na Hlas a Danka, proste ako idú, akým smerom začali. Hej, už je tých 100 dní, fair play dať novej vláde 100 dní, 100 dní prešlo. Mne osobne sa zdá, že to robia dobre. Uvidíme, ale Fico ide tvrdou, suverénou slovenskou politikou, naozaj,
Včera som bol úplne prekvapený, bol v Michalovciach a stretol sa s celou ukrajinskou vládou. So Šmihalom sedel v Michalovciach. To sú také informácie, ako by som povedal, zaujímavé, hej. A riešili tam nejakú humanitárnu pomoc, riešili tam nejaké ekonomické veci. Vyzerali, že sú v pohode. Áno, čiže ťažko povedať. Teraz vidieť nejak do geopolitiky, tak kto povie, že vidí, tak sa mu smejem, lebo teraz nevidíš do geopolitiky, hej. Na jednej strane ide pred, ja neviem, 3 týždňami do Bruselu a ako prvý, vyslovene možno po Orbánovi, ako druhý povie, že žiadna vojenská pomoc Ukrajine a 3 týždne na to sa stretne so Šmihalom v Michalovciach, hej. Takže buď to nevidíme, čo sa tam deje, alebo sa to tak rýchlo mení a sú také nové veci, že nestíha. Každý deň niečo nové. Dneska som postrel, že Turecko prišlo s novou mierovou iniciatívou. Ale? To je úplná novinka. A s veľmi takou zaujímavou mierovou, mierovým plánom, že proste niečo v tom smere, že má zostať fronta, kde je, má sa prestať bojovať. Ukrajinci do 2040 nemajú vstúpiť do žiadného vojnového paktu. A znelo to akože veľmi zaujímavo, ale zase, že Rusi im nemajú brániť vo vstupe do Európskej únie. Čiže Turci to poňali tak, že vojensky nech sa to ukludní, ale ekonomicky nech tá Ukrajina teda do toho, do tej Európskej únie, ako bude mať aspoň možnosť vstúpiť, nech tí Rusi do toho nejak až toľko tomu nebránia. Zaujímavé, veľmi zaujímavé. Turci sú takí vždycky v strede. V Turecku boli aj tie prvé mierové rokovania, ktoré potom ten Johnson nejak akože pozastavil. Uvidíme, teraz má byť nejaký summit vo Švajčiarsku. Pozvali tam o ukončení vojny na Ukrajine, pozvali tam 100 krajín, ale zrovna Rusko povedal, že tam nepríde. Tak ten summit ani nemá veľmi zmysel, hej. Takže ťažké, teraz je veľmi ťažké nejak ako odhadnúť, čo sa bude diať. Treba vyslovene sledovať dennodenne, čo sa deje. A uvidíme, toto s tými Michalovcami bolo pre mňa také celkom ako šokujúce, no uvidíme, že zaujímavé, veľmi zaujímavé. V tomhle ohledu se deje ešte jedna zajímavá vec, a to v západních médiích, a teď mám na mysli oficiální média, která přišly s takovou simulací, kde předpokládají, že ten konflikt právě na té Ukrajině skončí tak, že Rusku zůstanou ty území ukrajinský, tedy, který Rusové jako obsadili, Ukrajin, ten zbytek Ukrajiny, že vlastně zůstane jako v celku s tím, že právě, jak říkáš, vstoupí do Evropské unie a vstoupí ale i do NATO. To je jenom tak ve zkratce. Tomu neverím. To vstup do NATO je podle mě nemožný. Nemožný. To prostě to Rusi nedovolí. Tam cesto nejde vlak, doslova. Hej. Čiže ja už som toľko verzií ukončenia tohto konfliktu počul, že skutočne realita nakoniec bude podľa mňa aj tak úplne niekde inde. A ešte mám ďalšiu novinku, ktorá je tiež zneška, veľmi zaujímavá. Obrovský nový konflikt môže vzniknúť, tretí. Irán. Má veľmi ťažké srdce na Izrael, ktorý zautočil v Sýrii na ich ambasádu a všetky svetové mocnosti sa momentálne mobilizujú, aby tomuto konfliktu zabránili, lebo je to, že na spadnutie. Takže veľmi ťažko odhadnúť, samozrejme, jak to dopadne, ale ten Izrael, čo si budeme hovoriť, už bol vo vojne sa snad s každým susedom. Teraz ešte ťahá za nos Egypt, neviem, či ste to postrehli, ale Izraelci chcú vystavať 220-kilometrový prieplav, ktorý by mal konkurovať Suezu.
čo by Egypťanov ako nasralo, že veľmi. Tak to chápu. A teraz si zoberte z jednej strany Irán, v Gaze majú problémy, z druhej strany Egypt, no tam tá svetová časť, by som povedal, je momentálne ako balík s pušným prachom. Taky se o tom zmiňují některá zahraniční média. Myslím, že včera o tom vyšly nové články a já mám na to takovou teorii, jestli dovolíš. Tady budou zlomové volby prezidentský v Americe. V listopadu, 5. listopadu v Americe. Já jsem to posluchačům už říkal. Mě překvapila jedna věc. My, když jsme byli v New Yorku, tak my jsme tam nikde neviděli ani fotku, ani obrázek, prostě nic, co by jenom z dálky připomínalo Bidena. A tady zdůraznuju, že New York je jeden z nejprogresivnějších států celé Ameriky. Na druhou stranu, Trump, ať už figurky, plakáty, čepice. My tomu hovoríme na každém kroku, že pozera z každé chladničky. Ano, ale skutečně doslova a do písmene. Na každém kroku. Pro mě to byl šok, protože já jsem spíš očekával opak. A jak říkám, jako i v tom nejprogresivnějším místě v Americe, tak je tam velice výrazná vlastně ta osoba toho Donalda Trumpa. Německá politická scéna už samozřejmě poskytuje médiím rozhovory, jak by se pravděpodobně postavili v určitých otázkách, kdyby Trump vyhrál volby. Vždycky s tím závěrem, že vlastně neví. Stejně tak i jako Fialová vláda u nás v České republice. Já si myslím, že pokud Trump ty volby vyhraje, tak to zahýbá nejenom tedy tou politikou americkou, to je jasný, ale i tou globální. To určitě, to 100%. Možno. Preto teraz všetky ty konflikty takto bublají, lebo už by nebublali, mají ještě chvilku času, ještě můžu. Ale po volbách ťažko povedať, no. Možno, že to všetko sa vyrieši, ale zase buďme realisti, takisto nemôže jeden človek vyriešiť všetky vojnové konflikty na planete, čiže ťažko povedať. No ale tento Irán, to som veľmi sa znepokojil, lebo Irán je silný, Irán je obrovská krajina, Irán má teraz aj veľmi silný zbrojársky priemysel, dokonca dodávajú Rusom tie šahed, drony majú proste, rakety majú kadečo. A je úplne nezmyselné, aby takto Izrael provokoval, veď ako keď vám niekto zbombarduje ambasádu, tak to ako není, by som povedal, nejaký akt priateľstva, hej. No, takže, a tí Izraelci si myslím, že majú teraz dosť problémov vlastných, tak ešte akože priberať si ďalšie, možno je to práve k tomu, že tiež sa obávajú, ako budú chránení po prezidentských voľbách, lebo zatiaľ oni si všetko toto robia na všetky strany, lebo vedia, že majú za sebou najsilnejšieho hegemona. Hej? Takže pokiaľ už toho hegemona predsa len až tak silného mať nebudú, alebo nebude taká vôľa, tak už si to dovoliť nebudú môcť. Ťažko povedať. No, uvidíme. Ja doufám a ja myslím, že mluvím za väčšinu lidí, že do těch voleb, který prostě já jsem přesvědčený, že budou přelomový. Neříkám, že on to vyřeší, jo. Ale prostě ty karty se trošičku jinak otočí, tak, že potom alespoň tady u nás v té Evropě snad bude klid.
Zajímavá věc, nebo zajímavá informace, vyšla i na německém mainstreamu. Tak si představte, že sám velký Volodymyr Zelenský, protože si opět stěžuje na to, že má nedostatek munice, že má nedostatek peněz, že má nedostatek vojáků. Ale jeho nejpalčivější problém momentálně je, že má zastavenou finanční podporu z USA, protože republikáni tam blokují pořád peníze. To je myslím 60 miliard. Ano. Tak představte si, že on se pokusil dovolat se i samotnému Donaldu Trumpovi, aby s ním vyjednával. No samozřejmě, že se mu to nepovedlo. Jo, ale skutečně toto napsal německý mainstream, takže tady vidíme, že Donald Trump ještě není u moci a už se nám začínají ty prihlasovat, už se prihlasují potenciální vyjednávači. No, a ještě tam ani nie je. Ano. Takže to je k tomhle s tomu. Martine, první hodina našeho povídání nám utekla jako voda. Tak, mně to přišlo jako 15 minut. Mně to tak vždycky přijde, jak kdyby se spolu mluvili chvilku. Takže my si teď uděláme 15-minutovou přestávku. A po 15-minutové přestávce, vážení a milí posluchači, se budeme určitě těšit na vaše nejen SMSky, ale i na vaše telefonáty, a to na našem čísle 734 807 379. Takže za 15 minut. Za 15 minut se na vás těšíme. Tak, vážení a milí posluchači, já vás opět vítám při našem dnešním vysílání studia Berlín Svobodného rádia, dnes z Bratislavy, a vítám ve vysílání i Martina Benka ze Slovenska. Martina, ahoj, víte ještě jednou. Krásný večer prajem všetkým posluchačům a divákům. Tak a protože nyní nastal čas pro vás, pro naše posluchače, tak můžete využít našeho studiového telefonu a můžete nám nejen posílat SMSky, ale můžete nám do studia i volat. Martin i já určitě rádi na vaše dotazy odpovíme. Tak, jak jsem říkal, telefon je připravený. A Martine, já bych ještě, než se dostaneme k dotazům, navázal na téma té migrace. Protože díky vlastně velkému odporu občanů jak České republiky, tak Slovenska, tak Poláků a tak zejména Maďarů, ten příliv, ten enormní příliv migrantů na zmíněná území, tak nebyl v podstatě téměř znatelný, až na pár výjimek, a naši občané nebyli vlastně tou migrací konfrontováni. Na rozdíl od takového Německa, ze kterého tedy teďkon přicházejí každým dnem opravdu velice znepokojivé zprávy. Zprávy, které nemohl a nemůže už ignorovat ani mainstream a ani veřejnoprávní média, protože, jak jsem v první části toho pořadu říkal, tak policie vydala oficiální statistiky kriminality v Německu za rok 2023, ze kterých jasně vyplývá rapidní nárůst těžkých zločinů, těžké kriminality, a to zejména u lidí, oni to říkají nebo označují v Německu bez německého pasu.
Do toho samozřejmě nejsou započítáni, já ten výraz jako nemám rád, ale lidé to spíš, nebo posluchači to spíš znají pod výrazem novoněmci, to znamená migranti, kteří v takových těch tříletých nebo pětiletých zrychlených řízeních přišli k německému pasu, ti do toho nejsou započítáni do těch statistik, respektive jsou započítáni jako Němci, no a dále tam nejsou započítáni samozřejmě dlouhodobě žijící, nebo co se tam narodili, Turci, Arabové a tak dále. Takže ta čísla můžou být podle, řekněme, jiných kritérií ještě mnohem vyšší. Kriminalita je tak vysoká a těch případů i teď z posledních dní, kdy jeden Syřan ubodal v obchodě 4letou malou holku, to je jenom jeden z mnoha případů. Ono během 24 hodin se staly podle médií tři takovýhle brutální útoky. Tak díky tomu i, že ten Syřan vlastně jeho motiv byl, alespoň podle vyjádření otištěných v médiích, islamista, tak se rozhořila i na politický půdě právě debata a najednou německá vláda, a ono je to asi dáno i tím, že je před volbami, otáčí a ty požadavky, které měla německá AfD už od roku 2000, to bylo ještě před rokem 2015, už někdy od roku 2012 nebo 2013, tak najednou s tím přichází tahle vláda s jedním požadavkem za druhým, jako se svým nápadem. Dneska o tom mluvila v Bundestagu Beatrix von Storchová, místopředsedkyně AfD. A je zajímavé, že média najednou tyto kroky a vládu současnou nenálepkují jako fašisti, nacisti. O co se jedná? Jedním z bodů je právě například zadržování těch migrantů a jejich lepší prověřování a tak dále. Myslíš si, že i přesto, že teďkon spolková vláda a německá ministryně vnitra Nancy Faeserová, že takto otáčejí, že by to mohlo mít nějaký vliv na tu migrační politiku v tom evropském kontextu, tedy i na tu naší, anebo že je to jenom zase tak, aby se neřeklo? Ještě, já jsem teraz sledoval, přesně byly příspěvky z Europarlamentu, dokonce myslím, že to dával Uhrík, to je slovenský europoslanec za republiku, že tyto otázky vždy prichádzajú a odchádzajú, hej? Že príde vlna, začne sa riešiť migračná politika, začnú sa riešiť vonkajšia ochrana hraníc, veľmi sa o tom debatuje, diskutuje, sú veľké plány a potom zrazu nič. A periodicky, hej? Čiže zase za, ja neviem, pár rokov, znovu príde táto téma, znovu sa o tom začne rozprávať, znovu sú veľké plány a zase nič. Takže skôr verím tomu, že sa blížia voľby a zase si to niekto zobral ako tému do predvolebnej kampane, lebo táto vonkajšia ochrana hraníc je tak deravá, tak to je neporovnateľné. No skúste si ísť ako emigrant do nejakej Saudskej Arábie. No skúste. No. Ja by som niekoho vyslal z Európskej komisie alebo z európskych týchto veľkých komisárov. Nech sa idú pozrieť, ako to je, keď chce prísť, ja neviem, nejaký kresťanský emigrant do Saudskej Arábie. Hej. Opačne to funguje, do Európy si tu chodia, všetci sú Ahmed, každý sa narodil 1.1.2000, každý je zo Sýrie, vybavené. Pas cez to zahodil do vody
a nemáš ho ani kam vrátiť, nevieš ani odkiaľ prišiel. Čiže nevidím vôbec žiadnu zmenu, žiadny zvrat v tejto politike a dokonca si myslím, že najbližšie roky, pokiaľ si nenavolíme všetci Európania, poriadny Europarlament, potom začnem veriť tomu, že sa začnú diať zmeny. To je môj názor, taký ako úplne jednoduchý. Dobře, přejdeme teď na první SMS-ku, která nám přišla. Dobrý večer vám oběma, pánové. Tak, jsem teď chvíli poslouchala pana VK, který též žije v Německu, a jsem úplně šokovaná. Ukrajinci mají povoleno v Německu veřejně hajlovat. Prý tam něco proběhlo a ulicemi šli Ukrajinci a hajlovali. Tak to asi fakt směřuje k fašismu v Evropě. Děkuji za vaši odpověď, Sylvie z Ústí. Tak, paní Sylvie, jestli Ukrajinci chodili po Německu a hajlovali nebo nehajlovali, já jsem na tuhle zprávu nenarazil. Každopádně, pokud by hajlovali a prokázalo by se to, nebo by je viděla policie, tak je velmi tvrdé tresty neminou. To vám můžu zabezpečit a zaručit naprosto 100%. Protože v Německu platí, že ať je tam politický systém, nebo politická garnitura, nebo struktura jakákoliv, tak Němci jako celek jsou na tohleto velice, řekněme, citliví, já bych řekl, že až drasticky přecitlivělí. A když to řeknu zjednodušeně, oni se nemazlí. Oni prostě toto naprosto a zásadně nejenom, že netolerují, ale potírají a velmi, velmi drsně to trestají. Takže já pochybuju o tom, že by toto se v Německu stalo za vlastně za toho stavu, že by jim to bylo dovoleno. To já naprosto odmítám. To prostě není možný. Martin, jestli ty to můžeš... Já bych som k tomu povedal asi toľko, že môžem hovoriť len za seba, za Slovensko, ja som tu nič podobné zatiaľ nevidel a myslím si, že u nás na Slovensku ľudia, bežní ľudia, dokonca si myslím aj tieto zložky policajné, tiež by sa s tým nemazlili, takže zatiaľ našťastie a verím, že to tak aj zostane, tieto prejavy nejakého fašizmu, nacizmu sú určite nepriateľné. A jednoznačně jsme všichni proti. Tak. Já to uvedu na jednom příkladu. Jo? Je to zhruba 5 let dozadu, kdy jedna moje známá z České republiky šla se mnou na Olympiastadion, což je v Berlíně. Vlastně tam mají takový muzeum v jedné místnosti. Tenhle ten stadion otevíral v roce 1936 slavnostně teda Adolf Hitler, to je historický fakt. A to muzeum, tam jsou vlastně fotky těch nacistických pohlavárů i toho Hitlera, jak jako z historického hlediska, jak prostě, protože to bylo v té době postavené a otevřené, tak jak to v té, že jo. Ale samozřejmě jsou tam i vysvětlující tabulky, že to bylo za prostě nelidskýho režimu a tak dále, a tak dále. No a tato moje známá si ty fotografie zarámovaný velký vyfotila a dala si je na Facebook. Za 3 dny jí přišel ze státního zastupitelství dopis, že se má vyjádřit k tomu, proč a za jakým účelem to zveřejňovala, že mají podezření
na šíření tedy nacismu a fašismu. Takže já říkám, že něco takového, aby veřejně se někdo takhle projevoval a stát to toleroval, není v Německu možný, a je to z toho důvodu, že by taková vláda ihned a okamžitě skončila. Protože ty lidi, ty by to, ty prostě, Němci jsou v tomhle tom úplně jako extrém, jo. Tak, máme tady další SMSku. Super. Dobrý večer. Když se neví, odkud imigranti jsou, co je tak zavést do neutrálních vod a tam je vyložit? Jak jednoduché, kdyby byl zájem? Pepa z Ostravy. Tak, Martine. Tak, kde je vůľa, tam je cesta, hej? A já si myslím, že momentálně vůľa nie je. Pokiaľ by naozaj vlády európskej, Európy, vlády, alebo teda Európska únia ako taká mala záujem, pokiaľ by skutočne mala záujem týchto imigrantov nevpúšťať, tak ich nevpúšťa. Poviem príklad z Austrálie. Austrália je dokonalý príklad toho, ako sa ochrániť pred prílevom imigrantov. Oni majú jednoznačnú, striktnú a veľmi prísnu imigračnú politiku. Doslova a do písmena. Novak Djokovic. Nepustili ho. A dajú vás do takého nejakého tábora pre imigrantov, vôbec vás nevpustia na územie a mali dokonca vytvorený počas pandémie, prevzali jeden ostrov a všetkých týchto imigrantov, ktorí boli nežiaduci alebo ktorých proste nevpustili na územie, okamžite deportovali na ostrov. Ani ich nevpustili na územie, vôbec nula. Čiže pokiaľ by Európska únia nechcela vpúšťať týchto migrantov, tak ich proste nevpustí. Otáča tie lode, zadrží, dá nejaké hliadkové lode, dá tam nejakú pobrežnú armádu, proste urobí opatrenia. Keďže tie opatrenia nerobí, tak jednoznačne vidíme výsledok, že nemajú záujem. Ja tady uvedu taky pár příkladů. Všecko. Řecká pobřežní stráž v roce 2018, to tuším bylo, tak vracela, nebo ne vracela, ale obracela na moři ty čluny s těmi imigranty a vracela je zpátky do Líbie. S tím, že samozřejmě okamžitě se do toho pustila Evropská komise, okamžitě se do toho pustili samozřejmě evropský a i lokální ty Sorosovo neziskovky migrantský a média začala šířit zprávy, že řecká pobřežní stráž střílí po migrantech nebo po uprchlících, že po nich střílí, že potápí jejich čluny a že je zodpovědná za jejich smrt. Což samozřejmě se nikdy neprokázalo. Ta práce té pobřežní stráže tak měla jediný efekt, a to ten, že jich do toho Řecka připlouvalo najednou míň a míň. Druhý příklad máme z Itálie. Když byl Salvini ve vládě, co by ministr vnitra, tak ten nevpouštěl ani lodě těch neziskových organizací, co lovili ve Středozemním moři ty migranty a vozili je do Itálie. A samozřejmě on chránil skrze pobřežní stráž a dalších složek to pobřeží, což mělo dva významné efekty. Ten první byl, tak jako u Řecka, že tam do té Itálie
přestali ti migranti připlouvat a že úmrtí z utonutí na moři těch uprchlíků kleslo o více jak 90%. Takže to je samozřejmě záležitost, kterou si Evropská komise a inženýři v Bruselu nepřejí. Naopak, oni dělají vše pro to, aby tu migraci nadále podporovali. My to bohužel vidíme zejména u Němců, protože co Němci dělají? Dávají Bürgergeld, to jsou ty sociální dávky, nabízejí dvojité občanství a německé občanství ještě ke všemu ve zrychleném, zjednodušeném řízení, kde už ani nebude muset být podmínkou znalost německého jazyka. Takže to jsou ty pobídky, které lákají ty imigranty sem do Evropy. No a protože Německo je přeplněný, a to se právě chci zeptat na to tebe, Martine, protože Německo je přeplněný, Německu došly zejména bytové kapacity, ale i další. Ta migrace je obrovsky drahá záležitost, to si ani nedokážeme představit. V Hamburg, což je progres velice, bohužel, z Hamburgu se stalo velice progresivistický a progresivní město. Tam je to, tam jako zelení mají úplně navrch. Tak ten přijímal dlouhodobě hodně, zejména těch afrických migrantů. Ono je to znát jenom, když člověk tam přijede na nádraží a vystoupí. Ale protože tam došly právě ty bytové kapacity, tak teď hamburský senát rozhodl, že bude prověřovat volné kapacity soukromých nemovitostí a bez oznámení a bez povolení majitelů těch nemovitostí ty nemovitosti bude zabírat a bude tam ubytovávat právě nově příchozí imigranty. Až takhle ta situace v Německu dopadla, není žádným tajemstvím, že žádný migrant, který sem přijde, tak nebude chtít jít do malého města nebo nedej bože na vesnici. Oni chtějí všichni do velkoměst. Takže ty velké města se s těmi, ty jsou plný. Proto ten migrační pakt, který byl teďkon schválený, tak je právě nebezpečný v tom, že buď my budeme platit peníze na to, aby takový Německo nebo další země, kam ty migranti chodí, tak aby měli peníze na to jim stavět nový domy a kde je ubytovávat a za co je živit, a nebo si je budeme brát my sem. A myslíš si, že by lidi ať už u nás v České republice, nebo tady u vás na Slovensku, přistoupili na to, že by jim do nemovitostí cpali migranty, nově příchozí uprchlíky? Víš, co to se ani pýtat nemusíš, ta odpověď je úplně jednoznačná. V prvom rade ty imigranti jsou úplně nabrýfovaní. Oni všetci chcou Německo, Anglicko, Norsko, Švédsko. Čiže a u nich sa tá informácia šíri úplne bleskom a veľmi dôkladne a dôsledne. Oni na Slovensko do Čech nechcú. Povedzme to zatiaľ. Je to tak a najbližšie roky to snáď aj tak zostane. To je správa dobrá pre nás. Aj keď teda nájdu sa nejaké tie kaviarenské typy v Prahe, Bratislave, ktoré by tých imigrantov aj vítali. Ale toto si nemyslím, že je práve otázka dňa. Ja som bol svedkom, aj sme to tu spomínali v relácii, mali sme tu jednu takú migračnú vlnu minulý rok, to bolo akože fakt, že silná káva, ale oni prechádzali. Oni prechádzali cez to Slovensko, bolo ich veľa, boli to tlupy, boli to 50-70 členné skupiny, takže videl som to na vlastné oči, stretol som ich, ale boli takí, že neboli nebezpeční, naozaj
Oni sa premiestňujú z bodu A do bodu B a bod B je Nemecko. Hej. Takže všetko bude závisieť, ako dopadne Nemecko. Pokiaľ Nemecko naozaj sa tak naplní, že už nebude kam, tak vtedy príde k situácii, že čo ďalej. Ale myslím si, že zatiaľ to ešte nehrozí a ja verím, že Slovensko a Čechy zostanú tak, ako sú. Mm-hmm. No. No, já si to myslím taky, protože ty země toho tranzitu, tak jsou jedním z ústředním bodů právě toho migračního paktu. Tam ale mám trošku blbou zprávu, protože tam je stejně tak, jako je to v zasazení v Dublin trojice, tak ale tady už se klade 100% důraz na to, že ti migranti, kteří vstoupí z té takzvané třetí bezpečné země, tak do ní budou nekompromisně navracováni. Jo. Tudíž já si nemyslím, že bychom se tomu až tak úplně vyhli. A ono, když v té Evropě nebude místo v tom Německu, protože Němci si je prostě nebudou moct vzít, ten Německo je přeplněný, tak oni skončí u nás. A je to k tomu ještě jeden důvod, Martine. Severské státy, Finsko, Dánsko, teď i Švédsko, tak změnili svoji migrační politiku. V podstatě v takovým podobným stylu, jako když se hovořil o té Austrálii. A tam ty pravidla, tam se na tom ale dohodli všechny ty severské státy. To znamená, že oni to nedělali jednotlivě, ale oni se dohodli všichni. Uh-huh. Čímž dostali vlastně tu sílu. Uh-huh. Jo? A urobili škandinávský nějaký spolok, a my, keby jsme byli mudrí a rozumní, urobíme V4, a V4, keby byla spolu a urobila by nějaké rozhodnutie, napríklad to migračné, tak ako teraz sa v podstate vyjadrili Slováci, Maďari a Poliaci, keby sa ešte pridali tí Češi, tak už tá Európska únia takisto musí dávať pozor, hups, tu na je silné zoskupenie, tak predsa len musíme s tou migračnou politikou trošku inak nakladať. Mm. Čiže to je v jednote aj sila. Takže ja veľmi verím, že vy tam v Čechách už konečne si navolíte tiež nejakú takú rozumnejšiu vládu, že tí ľudia kedy máte voľby? Ja myslím, že příští rok sú. Tak už teraz sa treba na to pripraviť, už teraz treba trošku zarozmýšľať a trošku to sledovať, lebo ako sa hovorí, čím horšia vláda, tým viac bežný občan sa musí venovať politike. Áno. Čím lepšia vláda, tým menej sa môže venovať svojim koničkom práci a nemusí na tú politiku pozerať. Takže vy v tých Čechách teraz musíte pozerať veľa. Určite áno. Tak, máme tady další SMS-ku. Pánové, dobrý večer, když ste u té migrace. Minule Zdeněk říkal ve vysílání, že myslím, Fejzerová chce povinné migrační kvóty i ve vládě a dalších institucích. Co vy na to? Děkuji, Sehnal Kroměříž. No, opravdu teď přišli s nápadem, že už nestačí genderový kvóty na ženy, cpát je do těch rozhodovacích těch, ale že už i migranty a LGBT. Wow. Martine, máme telefon, takže já ho zvednu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Kikro, tady vás Moravy, zdravím vás, zdravím vašeho hosta. A chci se zeptat, když se bavíte o té migraci a tak, tak asi že máte o tom určitě hluboké jako už znalosti z toho. Oni nejsou státy mezi sebou propojeny, aby si třeba mohli zjistit, kdo už kde žádal o azyl. Já se ptám, protože jsem třeba znala tady ženu, která žila v ČR 10 let,
měla děti, měla zde manžela, který jako byl původem z Nigérie, on už měl občanství, ale ona prostě měla pobyt a stále žádala o prodlužování pobytu, nakonec nedoložila nějaký papíry, tak to nedali a měla být jako odejít, měla odejít z ČR, měla opustit, dostala příkaz. A teď jsem, když jsem se bavila s jeho mužem, tak jsem zjistila, že ona si odešla do Nizozemí, tam si požádala o azyl a žije si veselé. Dávek je šťastná, že má konečně pořádný peníze od státu. Ona teda musím říct, že během 10 let nikdy legálně nepracovala, jenom na černo. A tak mě překvapilo, že vlastně někdo, kdo žil 10 let v ČR, může odejít do Nizozemí a požádat si tam o azyl. Tak jsem chtěla říct, oni nejsou propojeni, aby třeba si podělali do databázy a zjistili, že tak tady ta osoba už jako žila 10 let v České republice, tudíž jako asi nárok na azyl, když tam nedostala povolení pobytu. Tak jsem jenom chtěla tady, jestli o tomto něco více víte. Protože jinak jako tady, že jo, může být tisíce lidí, kteří neustále budou chodit ze země do země žádat o azyl a ty země budou živit a přitom by nemuseli, protože si, že už v jedné zemi dostali rozhodnutí, že mají odejít, tak asi nemají nárok. Dobře. Já teda budu poslouchat, děkuji za pořad, zdravím vás. Jo, a nějak bych řekla, já nevím, jestli to blbne vám po mně, ale mě to nikdy nedělalo, že když vás poslouchám, tak v pravidelných intervalech na pár sekund vždycky vypadne to vysílání. Aha, tak. Já nevím, jestli to dělá jen mě nebo všem, jo, jenom mě to jenom nepřijím, to vždycky se třeba kousek věty ztratí, no. Že nevím, co třeba jste dořekl, ale v pravidelných intervalech vždycky tak na 2 sekundy mám ticho. Tak děkuju za zprávu, já to prověřím. Tak jo, tak se mějte hezky, naslanou. Děkujeme za to. Mějte se, naslyšenou. Tak, Martine, chceš na to odpovědět ty? Ještě já jsem len započul takovou informaci, nie je úplně overená, že dokonca už je taká aj vnútroevropská migrácia migrantů. Takže oni keď v určitom štáte prostě vyčerpají nějaké možnosti tých různých sociálních príspevkov a tak, tak oni sa prostě v rámci Európy premiestnia, požiadajú a berú peniažky ďalej. Toto je prostě útok na sociálny systém celej Európskej únie. Je to záťaž, platíme to my, platíme to všetci, veď si zoberme len tu tá myšlienka, zoberme si úplne jednoduchú myšlienku, že krajina, ktorá odmietne migranta, má platiť. Veď to sú naše peniaze. To sú peniaze, ktoré my sme na Slovensku vytvorili, máme ich na nejakom účte štátnom a zrazu za to, že nechceme na naše územie prijať cudzieho človeka, máme platiť. Veď principiálne zdravým sedliackým rozumom je to na hlavu. Veď to je na hlavu. Takže to je moja odpoveď. Dobře, ja to vezmu trošku z tej legislatívnej stránky. Tomu, o čem hovořila paní posluchačka, tak tomu se říká sekundární migrace. Je to velký problém Evropské unie už od roku 2015, protože právě dochází k tomu popisovanému, že ti migranti migrují po různých státech a je to i díky právě tomu volnému pohybu po těch různých členských státech Evropské unie a podávají si tam nové a nové žádosti o azyl. Evropská komise a Brusel neustále slibují, že právě s touto sekundární migrací, že tam provedou změny, aby k ní nedocházelo. K tomu má údajně právě sloužit ten nový migrační pakt EU. Ale oni už dávno slibovali, že bude v rámci Evropské unie vytvořena právě databáze, která bude propojená mezi členskými státy a bude dostupná hlavně úřadům, tak, aby k té sekundární migraci nedocházelo, aby byla i hned odhalena. No, do dneška s tím v tom moc velký pokrok neudělali. A ta sekundární migrace samozřejmě probíhá a Česká republika není výjimkou. Já znám případy, kdy Arab migrant
pobírá vlastně dávky tady, azylový, ale přitom má trvalý pobyt ve Velké Británii. Tak, máme tady další telefon. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím vás všechny, tady Vratislav z Jižní Moravy. Mám pár vzpomínek, ať si lidé konečně uvědomují, že politici jsou tam jenom chvilku a nadělají tolik paseky. Za druhé, že jsou našimi zaměstnanci a měli by, jak každý zaměstnanec, mít hmotnou i právní zodpovědnost. A podle toho by se měli lidé chovat k politikům a politici by měli skládat účty. Každé třeba půl roku. Ano. A když se lidé probudí. To je všechno ode mě a přeji vám pěkné vysílání. Na shledanou. Děkujeme, pane Bratislave, naslyšenou. Děkujeme. Tak, Martine, tohle to je otázka, jak šitá na tebe, protože my jsme se s Martinem a samozřejmě bavili před začátkem vysílání a Martin má přímo takovej krásný příklad toho, jak v podstatě v té politice se nám někteří lidé drží zuby nehty a už je ta politika jako taková vlastně ani pravděpodobně vůbec nezajímá, hlavně, že má to korítko. Tak Martine, tady máte jednoho takového special kandidáta, který kandiduje všude, kam může. Takže my máme na Slovensku politika, který se volá Igor Matovič. Igor Matovič je taká postava, že postavička politická, že představte si, či to počúvajú Slováci alebo Češi, on už bol snáď všetkým. On bol predseda politickej strany, ktorá mala 4 členov. On bol premiér Slovenskej republiky. On bol minister financií Slovenskej republiky. Kandidoval v týchto prezidentských voľbách na prezidenta Slovenskej republiky a samozrejme kandiduje aj ako kandidát na europoslanca do Európskeho parlamentu. Keď to zhrniem, veď to už snáď každý pochopí, že nemôže jeden človek byť kandidát na všetko a myslieť si, že je schopný kandidát na všetko. Tak už po prvom kole prezidentských volieb, keď dostal 2%, nemal ani toľko ako plnotučné mlieko, tak veď je nejaká sebareflexia, musí sa vedieť doma pozrieť do zrkadla a povedať si, no Igorko, už asi stačilo, už teda nemám tam tú nejakú vôľu, už teda ledva 2% som dosiahol, už to prosím ťa zabal. Nie. On momentálne chce byť horúcim kandidátom na europoslanca do Európskeho parlamentu. Ja už si myslím, že stačilo, že už ľudia naozaj, ako pán povedal, pán bol veľmi dobrý, super, jednotka s hviezdičkou, moje myšlienky, jednoduché, priame, krásne, samozrejme, hmotná zodpovednosť politikov, právna zodpovednosť. Stále to budú hovoriť, ale nikdy to na seba neušijú. Môžu to dávať do predvolebných rôznych programov, môžu sa s tým hrdiť, ale v konečnom dôsledku vám garantujem, nikdy si to nepodpíšu. Takže keďže takéto postavičky ako Igor Matovič, ktorý kandiduje už snad za všetko, a myslí si, že teda ja neviem, ja si vám predstavujem to, že teraz on sa ráno zobudí a povie si, že no tak teraz idem kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky, veď to už,
to už naozaj hraničí s nějakou poruchou. Osobnosti. No, určitě. Takže to je moja odpoveď, že politici, to je tiež práca. To je zodpovedná práca, to je ťažká práca, ale práca. To nie je, že teraz dostanem funkciu, budem brať benefity a robiť nič. Tak to je môj odkaz a odpoveď tomuto pánovi. Dobře. Já bych měl na závěr k tomu ještě jeden takovej dodatek. Když se řekne hmotná a právní zodpovědnost politiků, tak já se velice často setkávám s argumentací, a to zejména tedy z protistrany, že toto není možné zavést. A to z toho důvodu, že ti politici by vlastně do té politiky vůbec nešli, protože by se báli udělat jakýkoliv zásadní politický rozhodnutí, protože by jim byli automaticky vystaveni případný nějaký zodpovědnosti. Jo? Mně to přijde, tenhle ten argument, jako velice lichý, protože my žijeme, a já jim na to tak odpovídám, v právním státě. A pokud někdo jedná podle práva, tak mu žádná postižitelnost nehrozí. Co ty bys řekl těmhle s těm lidem? Protože to je neustále se opakující argument. Máme krásný příklad zase na Slovensku. Máme politika, volá se Richard Sulík. Je bohatý člověk. Prevalilo se, že si koupil v Austrálii nějaký ranč. Prostě pohybuje se vo velkých majetkových čiastkách. No a bol vo vláde tej minulej, tej vláde katastrofy, hrôzy. No a už sa to tak traduje, zjednodušila tá kauza, že vypil bar v Dubaji. Sekera, myslím, 600 tisíc eur. Wow. 600 tisíc eur. A teraz dajme si to na misky vár. Tak je milionár, vypil bar za 600 tisíc, prišli mu na to, tak nech to zaplatí. Ano. To je môj pohľad na hmotnosť, zodpovednosť politikov. Hej. Keby nevypil bar, nemusí platiť. Ale vrátim sa k tomuto legislatívnemu, to bol taký skôr príklad extrémny. V jednom máš pravdu, pokiaľ ten človek bude konať v medziach práva, tak mu nič nehrozí. Ale má to jeden taký malý háčik, že skutočne tí politici v tých vyšších funkciách rozhoduje aj o rôznych veľkých finančných transakciách alebo nejakých štátnych zakázkach, tak eventuálne by sa mohli báť toho rozhodnutia. Hej? Ale veď to sa dá ušetriť. Tak sa bude rozhodovať v trojčlenných komisiách napríklad. A vtedy už to menej, znižíme riziko, hej? Čiže ošetriť sa to dá, ale oni to ošetriť nechcú. Tak. Takže zase vôľa, alebo nevôľa. Výhovorky si nájdete vždy. Výhovorok, to je ľahké. Ale ísť do toho, rozhodnúť to a nájsť riešenie, to sa im veľmi nechce. Martine, my máme poslední 3 minuty do konce. Uteklo to zase jako voda. Já ti chci moc poděkovat za to, že jsi dneska udělal čas, že jsi nás obeznámil s tou současnou situací a já si myslím, že jsi nás nabil i takovým určitým optimismem do budoucna, protože samozřejmě velká část lidí i u nás v České republice ty volební výsledky tady na Slovensku velice kvituje a svou radost sdílí i zejména na sociálních sítích. Já doufám, že my po dalších parlamentních volbách tu radost, takovou podobnou radost budeme snad moc mít taky. Já ti děkuju a budu se těšit s tebou zase brzy naslyšenou a naviděnou.
Já velmi pěkně děkuji posluchačům, že věnovali svůj čas, že si nás vypočuli, doufám, že se bavili, doufám, že se něco dozvěděli a naozaj velmi rád si to zopakujem a pozdravujem do Čech, pozdravujem na Slovensko a držím vám palce a nech máte krásný víkend. Díky, Martine. A pro vás ještě, vážení posluchači a i diváci, co se díváte ze záznamu, tak ve středu u pravidelných zpráv Geopolitan se budu těšit s vámi naslyšenou. A úplně na závěr, tak já doufám, že se vám líbí toto krásné prostředí tady. Já jsem se tu cítil naprosto báječně. Martine, díky, udělal jsi to tu, vyrobil jsi to tu perfektně a jak jsem říkal, já doufám, že my se tady potkáme při dalších rozhovorech a nejenom s námi dvěma, ale i s dalšími lidmi opět brzy, takže díky moc. Díky moc.